Vědci vyzkoušeli 17 000 let starý hudební nástroj. Hyundai představilo výstřední vozítko do extrémních terénů. SpaceX získalo zakázku na dopravu části budoucí měsíční stanice Gateway. A k Marsu dorazila sonda Číny i Spojených arabských emirátů. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! V časopise Science vyšla nová studie, jenž ukazuje, že písně velryb druhu plejtvák myšok se dají využít pro seismické zobrazování oceánské kůry a mohou tak poskytnout vědcům alternativu k tradičnímu průzkumu, který má negativní vliv na oceán. Autorem práce je Václav Kuna, který na projektu pracoval jako doktorant na Oregonské státní univerzitě a nyní pracuje na Geofyzikálním ústavu Akademie věd. Společně s dalšími vědci studoval záznamy zemětřesení ze sítě 54 seismometrů rozmístěných na dně oceánu podél transformního zlomu Blanco, který leží přibližně 150 km západně od státu Oregon na západním pobřeží USA. Záznamy zpěvu velryb se tradičně používají ke sledování velryb a studiu jejich chování. Naše studie však ukazuje, že obsahují i signály, které se odrážejí uvnitř oceánské kůry, říká Kuna. V současnosti seismický průzkum využívá vysokotlakých vzduchových děl, které ve vodě vytváří akustické signály. Tento způsob je ale drahý a problematický i z důvodu negativního vlivu na mořskou faunu. Využití velrybích písní je výrazně méně invazivní. I přesto, že moje metoda má celkově nižší rozlišení a nemůže zcela nahradit tradiční seismické průzkumy, může sloužit jako jejich vhodný doplněk, říká Kuna. Vědci ve Francii objevili ulitu, na jejíž existenci správci sbírek na dlouhá desetiletí zapomněli a o které se domnívají, že je vůbec nejstarším známým dechovým nástrojem vyrobeným ze schránky plže. Dokonce se jim přitom podařilo rekonstruovat zvuky, které vydávala. Důmyslně opracovaná lastura je asi 17 000 let stará a objevena byla v roce 1931 v jeskyni v Pyrenejích. Když vědci ve 30. letech ulitu zkoumali, nalezli ulomenou špičku, domnívali se však, že byla poškozena náhodou. Z tohoto důvodu ji tak archeologové původně považovali za rituální pohár. Nicméně při nedávné inventarizaci sbírek Toulouského muzea věci zjistili, že ulita je pečlivě navrtaná a upravená tak, aby na ní šlo umístit náústek. Schránku zdobí i vzory namalované červeným pigmentem, nápadně podobné těm, kterými lidé kdysi vyzdobili stěny jeskyně nedaleko současné obce Marsoulas, v níž byla schránka nalezena. Dechové nástroje jako flétny přitom lidé používali již před 35 000 lety. Odborníci však doposud nenašli důkaz o tom, že by existoval nějaký starší hudební nástroj vyrobený z ulity, jako je ten z jeskyně u Marsoulas. Ulita samotná je pak 31 cm dlouhá a patřila plži jménem Tritonka mořská žijícímu v Atlantském oceánu. A co se zvuku týče, vědcům se podařilo z nástroje vyloudit 3 tóny. K dalšímu výzkumu však bude vytvořen 3D model ulity. Původní nástroj tak zůstane v bezpečí, vědci přitom ale budou moci nástroj dále zkoušet a zkoumat. V minulosti pak ulita mohla sloužit jako nástroj pro svolávání ostatních, nebo mohla mít i význam při obřadech či rituálech. V roce 2019 společnost Hyundai představila světu unikátní koncept Elevate, který se také objevil v typu číslo 120. Šlo o opravdu futuristicky vyhlížející vizi stroje, jež se mohl pohybovat v jakémkoliv prostředí. A právě na něj navazuje nový koncept Tiger X1 Ultimate Mobility Vehicle, který myšlenku vozidla určeného pro extrémně náročný terén posouvá ještě o úroveň výše. Podobně jako předchůdce Elevate je Tiger X1 vybaveno 4 speciálními rameny, na jejíž konci je umístěno kolo. Každé rameno přitom dostalo několik kloubů a samotné kolo se může otáčet prakticky v rozsahu 360 stupňů. Tiger X1 tak dokáže jezdit i chodit do všech směrů a umí překonávat i náročné výškové překážky. Podle společnosti Hyundai byl vůz vyvíjen jako platforma pro vědecké výpravy, která může být dopravena do nedostupných oblastí pomocí speciálního bezpilotního letounu, respektive dronu, vyslaného z centralizované základny. Dron by navíc měl být schopen v případě potřeby vozítku dobít baterie. Oproti Elevate je však tento model již plně autonomní a bez posádky. To by stroj otevřelo nové možnosti pro dodatečné nástavby. Teoreticky by tak mohl sloužit při výzkumných expedicích, doručování zboží, pátracích akcích i záchranných operacích.
Uplatnění by však mohl najít i v bezpečnostním a obranném průmyslu, jak dodává Hyundai. Na rendrech můžete vozidlo vidět dokonce i v měsíčním prostředí. Teoreticky by tak mohlo lézt po oslých skalách na jiných planetách nebo zkoumat asteroidy. Mnohem pravděpodobnější je ale jeho přítomnost na Zemi. A i když je Tiger X1 pouze koncept, jinak řečeno jen vypracovaná studie, určitě bude zajímavé tuto divizi Hyundai do budoucna sledovat. Tento jihokorejský gigant totiž nedávno získal většinový podíl ve firmě Boston Dynamics, jenž je známá díky svým futuristickým robotům. NASA chce u měsíce zřídit vesmírnou stanici Gateway, její výstavba však nebude nic jednoduchého. Národní úřad pro letectví a vesmír však na svých webových stránkách oznámil, že první dva základní moduly budoucí stanice vynese do vesmíru soukromá společnost SpaceX. První dva díly stanice budou tvořit energetický a pohonný modul PPE a obytný a logistický modul Halo. Po jejich spojení na Zemi by je měla do vesmíru najednou vynést raketa společnosti SpaceX Falcon Heavy. K vynesení obou modulů by však nemělo dojít dříve než květnu roku 2024. Celkové náklady uvedené operace, včetně služeb souvisejících s vypuštěním a s dalšími výdaji spojenými s misí, přijdou NASA přibližně na 7 miliard korun či 280 milionů eur. PPE má být solární elektrická pohonná kosmická loď, která bude zajišťovat energii, vysokorychlostní komunikaci a řízení polohy. Umožní přemisťovat stanici na různé oběžné dráhy, což poskytne lepší přístup na povrch měsíce. V obytné sekci Halo pak budou pracovat astronauti, kteří Gateway navštíví, často při cestě na měsíc. Modul poskytne možnosti pro řízení a bude sloužit jako spojovací úzel. Zařízen bude pro podporu vědeckých výzkumů a distribuci energie a k zajištění komunikace pro kosmické lodě, jež přiletí, a pro expedice na měsíčním povrchu. Bude také doplňovat systémy podpory života lodí Orion, kterými chce NASA na Gateway dopravovat astronauty programu Artemis. A máme tu poslední zprávu. Po mnoha měsíční cestě dorazily k planetě Mars vesmírné sondy Amal a Tianwen. Za pár dní se k nim pak připojí i sonda Perseverance. Důvodem, proč je u rudé planety Rušno, bylo vhodné startovací okno, které se otevřelo roku 2020 v létě. Díky němu tak bylo možné vyslat vesmírné sondy k Marsu. První se na oběžnou dráhu dostala sonda Amal v překladu naděje Spojených arabských emirátů, o den později ji pak úspěšně následoval čínský aparát Tianwen 1. Úkolem sondy Amal je zkoumat z oběžné dráhy změny denních a sezónních cyklů atmosféry a prachové bouře v různých oblastech planety. Sonda o velikosti zhruba 2,4x2,9 metrů a vážící 1500 kg by na oběžné dráze kolem Marsu měla pracovat minimálně 2 roky. Díky tomu tak budeme moci poprvé zkoumat plynný obal této planety v různých období roku, jenž na Marsu trvá 687 pozemských dní. Zároveň se také jedná o první arabskou meziplanetární misi. Následoval čínský přístroj, ten tedy dorazil v závěsu za arabskou sondou a na Marsu bude hledat důkazy o současném či minulém životě, dále bude zkoumat půdu a atmosféru. Tianwen se skládá ze tří zařízení, orbiteru, který zůstane na oběžné dráze Marsu, přistávacího modulu a roveru, který modul vysadí na povrchu planety. Přistání výsadkového modulu s vozítkem je pak naplánováno na květen v oblasti pánve Utopia Planitia. Předpokládaná živost vozítka je zhruba 90 marsovských dnů. A jen pro zajímavost, díky složitosti mise je tak čínská sonda s hmotností téměř 5 tun nejtěžší lidmi vyrobený stroj, který kdy byl poslán k rudé planetě. Páni a dámové, pokud se vám dnešní video líbilo, tak to dokažte tím, že sem dáte třeba odběr, stanete se platící členem na YouTube nebo na Patreonu, kde mě můžete tímhle tím způsobem podpořit a zároveň tam získáte přístup k exkluzivnímu obsahu. Díky moc za zhlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.